Jaká je teď situace v Chebu? Jsme v pondělí po uzávěře nebo v rámci uzávěry. Další den? Jedny z posledních vládních nařízení nebo opatření bylo uzavření okresů Sokolov a okresu Cheb. Z mého pohledu to může přispět k tomu, že ta nemoc se částečně zpomalí, myslím to šíření se zpomalí z okresu do okresu. Do budoucna můj odhad je, že to těžko budeme moc zastavit, nebo těžko to bude zastavit, protože občané samozřejmě cestují na různé výjimky z okresu do okresu a je otázkou, do jaké míry tato opatření budou zásadní. Co vidím u nás ve městě jako největší problém, je stále nemocnice. Ten problém se rozrostl i do Sokolovské nemocnice a obě dvě to nemocnice jsou přeplněny. Přeplněny pacienty, kteří se tam naváží s covidem, samozřejmě i s jinými zdravotními potížemi, a musím říct, že už řadu týdnů voláme směrem k vládě o razantnější řešení tohoto problému. A myslíme si, že pomoc sousedních nemocnic, včetně těch německých v nedalekém Německu, by nám rozhodně pomohla. Každý pacient, který se přeloží, každý rizikový, nebo respektive pacient s vážnými respiračními problémy, ventilovaní pacienti, tak ty všichni si zaslouží určitě intenzivní lůžka. A pokud by se mělo v Německu objevit jedno, dvě lůžka, tak rozhodně to stojí za to ty pacienty tam převést. Mm-hmm. Vy jako město zkoušeli jste jednat nějak s nemocnicemi okolními, zapojili jste se do toho vyjednávání, nebo je to otázka spíš krajů nebo samotných nemocnic, jak to funguje, když se o něco takového pokoušíte třeba? Město ani kraj nemůže napřímo jednat s nemocnicemi v sousedním Německu. To je opravdu jednání, které se musí vést na vládní úrovni. A my, protože jsme kousek od hranic jak se Saskem, tak s Bavorskem, tak máme samozřejmě kontakty na lékaře i na zdravotní sestry, kteří tam pracují, a víme teda o těch možnostech, které nám sami nabízí vlastně z Německa. Otázka je opravdu, aby to vláda dotáhla tak daleko, že ty dohody a smlouvy budou nastaveny, takže opravdu sanitní vozy budou moci v případě potřeby ty pacienty převážet. Když vlastně teďkon, kolik vlastně, nebo jakým způsobem vlastně třeba záchranka spolupracuje dlouhodobě, protože vy jako záchranky ale spolupracujete, nějakou spolupráci jste jakousi měli i před touhle pandemií v rámci záchranky s německými nebo s německými kolegy, jak to fungovalo a jak to funguje dnes? V dřívějších letech, už je to teda delší dobu, v dřívějších letech to fungovalo tak, že záchranná služba vozila pacienty, německé pacienty, přímo do Německa, do německých nemocnic. V posledních letech to běželo tak, že se překládali pacienti na hranicích, to znamená, že naše sanitka přijela na hranice a německá sanitka přijela z německé strany, tam došlo k předání pacienta. No a zhruba v posledních dvou až třech letech už nejezdí sanitky ani na hranice, ani do Německa, ale vozí se pacienti do nejbližších zdravotnických zařízení, tak jak nám vlastně ukládá legislativa. Každý pacient musí být přepraven sanitním vozem do nejbližšího zdravotnického zařízení a pak následně případně po domluvě se může transportovat jinam. Mm-hmm. No my jsme tady vlastně v euroregionu Egrensis, což je vlastně Karlovarský kraj, Tachovsko-Plzeňského a pak vlastně část Bavorská, Saská, Durinská z německé strany, a vlastně v rámci tohoto euroregionu by se dalo říci, že neexistuje třeba i nějaký, neexistuje nějaká výjimka pro to, abyste si mohli v rámci toho euroregionu dělat domluvy sami, a nemáte tam nějakou výjimku od vlád? Musíte být závislí vždycky obě dvě strany na těch vládách spolkových anebo celozemní? Samozřejmě existují programy, respektive projekty, které by určitou spolupráci umožňovaly, ale v tomto případě jde hlavně o platby za léčbu těch pacientů, za ty výkony samotné. Tam může nastat problém, protože ty rozdíly mezi platbami našich pojišťoven, co se týká pacientů, a německých pojišťoven, jsou samozřejmě rozdílné. Tam může nastat problém. Tam je, myslím, ten zádrhel, že nejsou schopny se domluvit vlastně obě dvě strany mezi sebou. Respektive německá strana nám tu pomoc nabízí a ze strany vlády jsme zatím nezaznamenali žádný posun v tom, aby se to dotáhlo do konce. Mm-hmm.
Takže vlastně v současné chvíli ty pacienti jsou převáženi do vnitrozemí tedy. Prostě. V současné chvíli, tak jak vlastně několikrát řekl premiér, tak pacienti v případě, že ty lůžka s intenzivní péčí tady v Chebu jsou plná, tak se řeší transporty v rámci České republiky. Samozřejmě po zemi, respektive se sanitkou, je to mnohdy, a v tomto počasí je to mnohdy velice náročný transport. Často se využívá taky letecký transport, vrtulníky. Ten je samozřejmě šetrnější, ale je potom o to více nákladný. Mm-hmm. Asi jsme možná malinko ještě, asi je brzo na to říct, jestli ten stav uzavření okresu nějakým způsobem už má výsledky. Asi ještě netepádnu, ale vy jste třeba dneska, když jsme se potkali, tak jste říkal, že jste ponoční, že jste byl na záchrance, kam vy pomáháte, protože jste bývalý záchranář, tak občas teďko nejsem i... bývalý, jsem současný, pořád. Pořád? Já se tam vrátím, až vy jste uvolněný zastupitel, no. To znamená, ano, oni vám drží místo, takže jim teďko občas přesně vypomáháte. A kolik třeba, jak to vypadalo dneska? Dneska bylo asi minus 15 stupňů v noci a jaký to je víš, že takových mrazech a jaká byla dneska noc, jestli z toho, co můžete říct? Záchranná služba funguje standardně, tak jak fungovala před covidem a bude fungovat i po covidu. Samozřejmě těch výjezdů je mnohem, mnohem více a je to stejný tlak na záchrannou službu, jako je na samotné nemocnice. Čím více výjezdů, tím více zaplněná nemocnice. A co se týká samotné uzávěry okresu, tam si myslím, že hmatatelně nebudeme schopni, nikdo nebude schopen zjistit nějaké výsledky těch uzávěr, protože opravdu dochází k přesunům obyvatel v rámci trvalého bydliště nebo se jedou postarat o svoje rodiče. Těch výjimek je opravdu celá řada. Policisté sami několik vozidel teda vrací, protože vlastně ti občané jim nedokáží nějakým způsobem doložit smysl té cesty z okresu do okresu, tak dochází potom k otáčení těch vozidel. Ale jaké to přinese výsledky v nejbližších dnech, to se dá těžko predikovat. Dobře, tak jo, co byste přál teď městu do následujících dnů? Co byste vzkázal Chebanům? Ptáte se mě, co bych vzkázal Chebanům, co bych vzkázal našemu městu. Určitě všechny zatěžuje ta situace, která je. Máme spoustu omezení, nemůžeme žít život tak, jak jsme ho žili. Je otázkou, jestli budeme v nejbližší budoucnosti vůbec žít plnohodnotně ten život tak, jak jsme byli zvyklí. Věřím tedy, že jo, že se k tomu budeme blížit, ale určitě všem přeju pevné zdraví a moc bych si přál, aby všichni dodržovali taková ta základní opatření k tomu, aby se ta nemoc nešířila dál, případně aby ta čísla, která jsou pořád ještě kritická, tak aby se začaly snižovat a aby se opravdu začalo žít trošičku lépe a aby jsme mohli více lépe, těch tečka, hotovo.